Ježišmarja. Nazdar. No mou zdar, věřo, všecko bude. Thank you.
samozřejmě, já už to časem hodinu tam to hážu. Takže samozřejmě hodinu, 7,5 hodin tam, 2, dokonce to hodin tam, no ale to je samozřejmě spod času, takže pod Sídlo dobrý, Tím pádem... Je to na gumino, pomalu. Jo, tak ono už ta trafička možná někde vyrašila. Letní nebo ještě jarní teda schod. Thank you.
ta sofistikovaná práce, že právě to zároveň na to, takže budeme sledovat právě jedna z vás, ale všichni si pánkovníci, a to, že to je tato zvučka z japonských strojů Honda, Yamaha, Suzuki, Kawasaki a tak dále. Takže tak si děkuji za své zaujímavost a budeme si to určitě na to nejvící, co budu vidět dneska. Thank you.
nejlepší doby. Tedy má 110, no a tam se 80. Thank you.
Čest nejlepších v prvé a druhé divizi zazní znělka Masaryková v kruhu. Už tedy divize 3, 9-hodinový závod MacPac Endurance. Předání cen. A na počest nejlepších v této divizi zazní znělka Masaryková v kruhu. Počest těchto závodníků z 6. divize zahrajeme slavnostní znělku Masarykova okruhu.